Realita dneška je krutá. Pojďme ji proto společně opět nastavit nemilosrdné zrcadlo. Dodívejte se až do konce nového dílu mého pořadu, abyste se dozvěděli například, kolik miliard korun v minulém roce dokázali vytahat majitelé bank z našich kapes. Předseda Pirátské strany a někdejší primátor Prahy Zdeněk Hřib pobíral neoprávněně ohromné odměny. A ve chvíli, kdy policie tuto kauzu začala vyšetřovat, tak se vytasil s dětinskou výmluvou o tom, že se domníval, že ty ohromné částky na jeho účtu přibyly, co by přeplatek za energie. A já si myslím, že i tato ubohá výmluva ukazuje, že Piráti ve veřejných funkcích nemají co dělat. V těchto dnech si připomínáme 125. výročí narození mimořádné osobnosti naší historie, národního hrdiny Jana Švermy. Jan Šverma byl významný komunistický novinář, marxistický teoretik, odborový organizátor a také komunistický politik. A zároveň to byl i člověk, který v boji proti fašismu za svobodu naší země ve Slovenském národním povstání položil hrdinsky svůj život. My jsme o mimořádném životě Jana Švermy natočili i jeden z dílů série Hrdinové z Kompartaje, který je k dispozici na YouTubeovém kanálu KSČM a který vřele doporučuji. A zároveň vás všechny zvu také na vzpomínkovou akci, kterou ke 125. výročí narození Jana Švermy pořádají komunisté v Rodišti národního hrdiny v Mnichově Hradišti. Ta akce se uskuteční 23. března a srdečně vás na ní zvu. Situace na socialistické Kubě se i nadále dramaticky vyvíjí v souvislosti s brutální blokádou tohoto ostrova, kterou v posledních týdnech ještě více zintenzivnil prezident Spojených států Donald Trump. Ten už nyní otevřeně deklaruje, že udělá všechno proto, aby svrhl kubánskou revoluční vládu. Zároveň se v současnosti plně rozjíždí i propagandistická mediální kampaň, která má tento cíl Donalda Trumpa o svržení revoluční kubánské vlády usnadnit. Ale já musím říct, že Kuba v těchto těžkých chvílích rozhodně není sama, že po celém světě protestují lidé na podporu Kuby a kubánského lidu, například před velvyslanectvími Spojených států amerických. Před několika dny jsme takovou demonstraci uskutečnili i u nás v Praze před ambasádou Spojených států amerických, kde velké množství lidí přišlo vyjádřit svůj nesouhlas s tou odpornou a zločinnou blokádou Kuby ze strany Spojených států amerických a zároveň vyjádřit svou plnou solidaritu Kubě a Kubáncům. A já věřím, že i tato naše mezinárodní solidarita přispěje k tomu, že Kubánci ubrání svoji nezávislost a že i ubrání socialistický charakter své revoluce. Česká národní banka aktuálně zveřejnila údaje, ze kterých vyplývá, že banky měly v minulém roce čistý zisk neuvěřitelných 127 miliard korun. To je opět o více než 5 miliard více než v roce předchozím. A já si myslím, že tento fakt ukazuje, že u nás zkrátka banky jsou málo zdaněny. A my jako komunisté proto prosazujeme, aby byly banky zdaněny daleko zásadnějším způsobem. A aby tyto neuvěřitelné miliardy korun netekly do kapes hrstky majitelů bank, ale aby mohly být využity celou společností. Například na zajištění bezplatného školství a zdravotnictví, na uchování a rozšíření důchodového systému, sociálního systému a nebo na zajištění dostupného bydlení pro všechny. Zkrátka prosazujeme zásadní zdanění bank a bankovního kapitálu. My komunisté jsme za vystoupení z agresivního vojenského paktu NATO. O tom, že NATO agresivní vojenská aliance, svědčí i fakt, že v roce 1999, jenom několik málo dnů poté, co naše země byla zavlečena do této aliance, tak NATO zahájilo zločinnou agresi proti tehdejší Jugoslávii.
A já bych vás rád pozval na pietní akt, kde si lidé připomenou 27. výročí zahájení agrese NATO proti Jugoslávii. Je to pietní akt, který organizuje spolek Přátelé Srbů na Kosovu v čele s filmovým režisérem a dokumentaristou Václavem Dvořákem. Pietní setkání, na kterém budou uctěny také oběti zločinné agrese NATO proti Jugoslávii, se uskuteční 24. března v 8 hodin večer před sídlem velvyslanectví Srbské republiky v Praze. Srdečně vás na tuto důležitou akci zvu. Děkuji, že jste se dodívali na další díl Nemilosrdného zrcadla. Jsem rád za každý like, komentář, sdílení nebo přeposlání. Budu rád, když mě budete sledovat i na mé facebookové stránce a těším se na shledání zase příště.